Ahoj, tady Korejmach, vítám vás u nového videa a dnes jsem si pro vás připravila něco o magii panenek, konkrétně pár informací o 20 různých typech panenek, které můžete různě použít ve své magické a čarodějnické a sabatové praxi. A tyto panenky jsem rozdělila do 6 základních typů. Panenky pro plodnost, ochranu, sebelásku, sabaty pro více účelů a panenky dvousečné, které můžou přinést jak kletbu, tak i třeba léčení. Účel panenek můžete určit pomocí jejich tvaru, barvy, materiálu, esence, nějaké části z člověka, na kterého by měla působit. A také můžete dodat korespondence pomocí bylin, symbolů, případně i nějakých kamínků a dalších věcí ve chvíli, kdy panenku budete tvořit. Můžete ji aktivovat tím, že ji vnuknete, to je její poslání, že ji jej třeba našeptáte během rituálu, tím, že na ní nakreslíte, vyryjete nebo vyšijete nějaké symboly, tím, že s ní budete komunikovat a také už samotnou tou tvorbou. Deaktivovat panenku pak můžete opět nějakou komunikací, zakopáním, spálením a posláním po vodě různými těmito živlovými deaktivacemi. První panenky, které zde mám, jsou tedy panenky sabatové a mezi tyto panenky může patřit asi nejčastěji v dnešní době slaměná panna, která se vytváří obvykle o lunasádu a také se občas vytváří slaměný panák, který se zakopává do země nebo se oba dva společně zakopávají do země, když vlastně plodná matka země Deméter se odvrací od nás, jelikož Perséfone vstupuje do podsvětí a v tu chvíli vlastně veškerá sláma je najednou suchá a půda je neplodná, takže poté opět přichází to probuzení a opět tvoříme slaměnou panu. A stejně tak se při Samhainech nebo při Halloweenech používá Jack o' Lantern, což není úplně celá panenka, je to hlava a je to ochranná hlava pro domovy a také místo se svíčkou, které vlastně by mělo odstrašit, odehnat zlé duchy a zároveň ukázat, že toto místo je stále příznivé duchům předků. Pak zde máme moranu, která se obvykle vyhání nebo vyhazuje do vody jakožto panna zima, a když se snažíme už ukončit zimu, aby už odešla, aby už odplula, tak moranu se lze zapálit a především tedy hodit po řece, nechat ji odplout, obvykle v období masopustu nebo v okolí Imbolku. A dále zde mám vykrmena a krále ječmínka, což jsou další spojené panny a panenky s různými sabaty, ale o nich třeba nemám žádné hodně hluboké informace, takže jen pro představu, že i tyto existují. Dále zde mám plodnostní panenky, úplně základní plodnostní panenkou může být panenka bohyně, která má vlastně zvětšená ňadra a zvětšené břicho, které podporují tu plodnost a takovou panenku můžete jednoduše použít tím, že ji dáte na oltář, a nebo ji můžete masírovat, můžete nějakým způsobem vstřebávat ty kypré tvary a vnímat tu energii té plodné bohyně, která očekává potomka. Dále můžete ušít panenku, respektive červenou panenku, které do bříška vložíte malou zelenou panenku a zašijete a vložíte ji pod postel a ve chvíli, kdy se vám podaří počít potomka, tak potom můžete tuto panenku dát třeba na oltář. Ve chvíli, kdy se váš potomek narodí, tak z toho jejího bříška vyndáte a tu malou panenku a můžete je dál nějakým způsobem uchovávat. Případně třeba předat dále nějaké další ženě, která by chtěla takto panenku použít pro oplodnění.
Dále můžete použít jakékoliv jiné modelované panenky, které budou zvýrazňovat ženskost. Můžete k tomu použít hlínu, modorit, dřevo, fimo, jakékoliv další materiály a můžete ji nosit u sebe nebo třeba nosit na krku, pokud ji spojíte ruce, tak, aby v ní vzniklo nějaké to očko. Další panenky jsou zde panenky víceúčelové a můžete použít spoustu různých víceúčelových panenek, a to třeba runíky, které vyrábí moje kamarádka Noxis, a ty samozřejmě fungují podle barvy a podle runy. Jsou to háčkované vycpané panenky, a které mají jednoduchý tvar, jednoduchý obličej a runu umístěnou někde na těle nebo případně více run, více symbolů umístěných na těle právě podle jejich účelu. Dále můžete vytvořit obyčejnou papírovou panenku, která se hodí k jakémukoliv účelu během rychlých kouzel, když rychle potřebujete panenku. Jednoduše spojíte dva papíry, přeskládáte je a vytvoříte z nich takový jakýsi křížek. A můžete třeba na ty papíry předem napsat nějaký nápis, napsat nějaké přání, napsat nějaký symbol a můžete tyto papíry použít samozřejmě i také jako obětinu v případě, že jsou to třeba přírodního materiálu nebo více přírodní recyklované papíry, které se rychleji třeba rozloží. Dále můžete použít voskovou panenku, vytvořenou třeba ze sojového vosku nebo případně ze včelího vosku. Můžete vytvořit jakýkoliv jejich tvar a právě tím tvarem určit nějaký ten její záměr a zároveň do ní můžete nádherně rýt i potom třeba později během rituálu, což je úžasné pro naplnění vlastně té energie toho záměru do dané panenky. Dále můžete použít takzvané milagro, což je jenom část těla, a tuto část těla vlastně si vytvoříte z nějakého materiálu a s tou poté dále pracujete. Můžete s ní pracovat třeba co se týče léčení, můžete s ní pracovat co se týče sebelásky, můžete s tou částí pracovat co se týče různého ozdravení, uzdravení, ale také zároveň s ní můžete nějakým způsobem proklít. Můžete s ní přinést jak krásu a dobro, tak i nějaké potíže, nebo můžete vytvořit právě třeba nohu, která vlastně bude zamezovat v nějakém vstupu někoho cizího, takže ji můžete použít i na nějaký typ ochrany. Dále zde mám panenky stínové. První z nich je dětská běžná panenka, kterou dost možná některé holčičky nebo některé dívky z nás mají stále doma a s tou můžete jednoduše komunikovat, jako by to bylo vaše vnitřní dítě, jelikož jste s ní komunikovali už v té době, kdy jste sami byli opravdu děti. A taková panenka je úplně ideální pro tuto práci. Pokud ji nemáte, tak si můžete novou panenku pořídit a zasvětit ji tomuto účelu a pracovat s ní tímto způsobem. Dále můžete vytvořit odpojovací panenku, tu můžete vytvořit opět z jakéhokoliv materiálu, klidně právě jen tu papírovou. A tuto odpojovací panenku vlastně spojíte sami se sebou šňůrou takovým způsobem, aby vlastně ta šňůra představovala jakoby pupeční šňůru a vedla k vám. Můžete si ji přivázat třeba kolem břicha nebo si ji můžete přivázat k ruce, k hrdlu, pokud jí budete říkat nějaký její záměr, a nebo k nějaké části těla, od které chcete odpojit nějaké energetické vlákno, nějakou nemoc nebo nějakou potíž. A poté v podstatě soustředíte veškerou tu špatnou energii a ty zlé věci na to, aby se přenesly do této panenky a pak mezi vámi jednoduše přestřihnete pouto a tuto panenku té se jednoduše zbavíte. Nějakým způsobem třeba ji zakopete někde daleko do země. Dále jsou zde smuteční panenky, které jsou úplně jednoduché, šité, maličké panenky, které nejsou příliš tvarované a můžete si je dát třeba pod polštář nebo do kapsy nebo někam do svého okolí ve chvíli, kdy procházíte nějakou tragickou změnou, nějakou smutnou událostí. A říká se, že tyto panenky v podstatě přestanou fungovat tím způsobem, že se sama vytratí, nějakým způsobem zmizí, ztratí se z vašeho života a odnese tím pádem ten smutek. Dále zde mám panenky ochranné.
mezi které může patřit třeba Popa, což je další výrobek od Noxis, kterou najdete na noxis.cz. A Popa je spojená s ochranou, jelikož je to taková střapcová panenka z bavlnek a můžete ji třeba zavěsit na dveře právě pro ochranu daného pokoje nebo daného obydlí. A střapce celkově jsou úžasnou ochranou pomůckou a mají spoustu dalších významů, ale především tedy právě ta střapcovitá spodní část té popa panenky tak rozhání vlastně tu negativní energii pryč. A stejně tak trošičku střapcovitý tvar má panenkový tvar typu grigri nebo juju, a což jsou další ochranné věci, pomůcky, které můžete zasvětit a můžete je vozit třeba v autě nebo nosit u sebe, vytvořit si z nich náušnice například, nebo je nějakým způsobem použít na svém oltáři, doma nebo ve své svatyni. A grigri nebo juju můžou ale zároveň být také sáčky, škapulíře, do kterých vložíte různé věci a dozvíte se o nich třeba více v magii hoodoo nebo případně ve voodoo. Pak mě napadl ještě strašák do zelí, jelikož ten je vlastně také takovou ochranou panenkou a chrání vlastně pole před vetřelci a před bytostmi, které by zničily sklizeň. A dále nakonec jsou zde panenky, které jsou pro vás určitě hodně také zajímavé, a to jsou panenky dvousečné, léčivé i proklínací. Spousta z nich se používá právě ve voodoo a hoodoo, ale samozřejmě, jak už jste se mohli dozvědět během videa, tak obrovské množství panenek můžete použít během svých rituálů a během svých sabatů i mimo právě uctívání voodoo božstev nebo práce s hoodoo svícemi a podobně. A velice obvyklá a populizátorská, řekněme, panenka je voodoo panenka, která slouží v podstatě k takové, řekněme, akupunktuře anebo případně ke zranění. A je to panenka, se kterou praktikujete sympatetickou magii. Jednoduše tím, že v malém měřítku vykonáte to, co chcete, aby se stalo ve velkém měřítku. Tato panenka by nějakým způsobem měla nést nějaké prvky, nějaké esence právě osoby, na které s touto panenkou pracujete. A podobným panenkám, které nesou tyto esence, se říká volty. Můžou to být třeba i panenky, do kterých všijete nebo na které nalepíte fotografii dané osoby. A ty můžete poté použít třeba pro kouzla jako fitfat, můžete s nimi pracovat jako s togely nebo jako s acmuži. Určitě si k tomu můžete dohledat trošičku více informací, pokud by vás toto zajímalo. A na závěr zde mám ještě láhev, ve které se obvykle objevují pouze hlavy panenek. Někdy to je jedna, někdy je to více hlav. A tyto lahve můžou sloužit k tomu, abyste chránili určitá místa, ale chráníte je v podstatě tím, že oni proklejí ty vetřelce na tom místě. A nevím o tom, že by se příliš používala tato láhev k léčení, spíš se používá k takovým, řekněme, temnějším aspektům magie. Takže to by tedy byly všechny možné panenky, které mne napadly pro zpracování do tohoto videa, do této prezentace pro vás. Určitě mi napište do komentářů, jestli jste někdy ve své praxi takovéto panenky použili, nebo jestli znáte ještě třeba nějaké další, a nebo jestli plánujete některé z nich používat, a budu se těšit příště. Pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, odběr a stiskněte zvoneček, abyste ode mě měli všechny novinky z první ruky. Sledujte také můj Instagram, Facebook a blog Witchcraft Studies. Všechny odkazy najdete dole pod videem. Moji tvorbu můžete podpořit vstupem do některého z mých kurzů nebo jednoduše přes PayPal.